Takže dobrý večer. Já jsem Dan, jsem Federa. Budu vám tady povídat něco o JavaScriptu s troškou přesahu do nějakých souvisejících věcí na frontendu. Abychom se tak jako udělali obrázek všichni tady o sobě. Víte mi pacičky nahoru, kdo ve svém pravidelném denním běžném životě jste spíš backendový programátor než frontendový. Ale s rukou, výborně, to se dalo čekat. Konec konců jsme tady na setkání panušku backendovýho frameworku, že jo? A teď dejte pacičky nahoru všichni, kdo přesto, že jste především backendoví programátoři, přece jenom děláte nějaký ten frontend, protože třeba nemáte ve svý firmě kolegu, který to dělá celý, ale nějaký část si toho řešíte vy. Všimněte si, jaký je překryv mezi těma dvěma množinama. Většina z vás se tomu frontendu taky věnuje. Jakoby, já se setkám víceméně pořád s tím, že v těch firmách ten frontend dělají lidi, kteří by se vlastně spíš jako měli zaměřovat na backend, který rozumí hlavně backendu a který třeba ten backend i víc baví, a ten frontend se dělá tak jako mimochodem. Jo? A naopak se třeba taky setkávám pak s tím, že firmy, které jsou na frontend vysloveně zaměřený, nebudu jmenovat, vyplodí jako produkt, který si člověk v podstatě musí komplet přepsat, když ho potom chce něco nasadit, protože je prostě napsaný způsobem, který není striktně jako přímo aplikovatelný. Dostanete od někoho vytvořenou šablonu na celý web a k tomu tam je nějaký styl, nějaký asety, prostě nějaký skripty a takové věci. Všechno to je zaminifikovaný, nedá se s tím nic dělat. A to je prostě špatně, jo. Já teďka udělám takový tvrzení. Je strašně důležitý mít čistý kód, dobře rozšířitelný, zdokumentovaný, krásně jako objektově jako zmodelovaný a tak dále, že jo. Kdo souhlasí s tímhle tvrzením, packy nahoru? Nevím, kolik je to lidí, ale všichni máte do jistý míry pravdu, ale pro účely týhletý přednášky všichni špatně. Nikoho nezajímá, v čem a jak máte napsaný backend, klidně si ho napište v Brainfucku nebo v Lispu. Jo? Jakoby kvalita vašeho kódu, když píšete backend, zajímá 0 až n lidí, kde n je počet členů týmu, kteří se na tom kódu přímo podílejí. Nikoho dalšího. Na druhé straně, každý uživatel toho, co vy vyvíjíte, kterých je mnohem víc než těch lidí, kteří tu aplikaci vyvíjejí a kteří se přímo jako koukají na její kód, se dostává přímo do styku s tím frontendem. A dneska žijeme v době, kdy každý uživatel očekává, že to všechno bude totálně snappy, že to všechno bude absolutně jako intuitivní, rychlý, přehledný, že funkce, který chce zrovna teď použít, mu budou doslova skákat sami pod palec. Poslední průzkum. Kdo z vás souhlasí s tím, že uživatelé mají takovéhle očekávání od webů a aplikací, se kterými se setkávají, že čekají, že to bude rychlý, pohodlný, příjemný? Opět je vás většina. A kdo z vás jako regulérní pravidlo, který se neporušuje, všechny aplikace, které vyvíjí webový, teda v tomto případě, rovnou dělá komplet celý AXový. To znamená, od prvního načtení stránky už nejde žádný plnohodnotný refresh, kromě úplně výjimečných případů typu já nevím, login třeba. Všechny ostatní requesty na podstránky AXový. Výborně. Jeden člověk. Je to tak? Výborně. Tak si srovnejte tady jako tu určitou jako, nekonzistenci. Na jedné straně všichni chápem, že ty uživatelé jakoby chtějí to mít skvělý a rychlý a vymazlený. A na druhé straně vlastně jako proto nikdy nic moc neděláme, že jo? Přesto, že ty technologie už tady dávno jsou a přesto, že všichni, jak tady sedíme, tak jakoby pracujeme s frameworkem, který pro tenhle ten typ webu má úplně snad nejlepší podporu ve stavě, no, přímo, kterou jako vůbec můžeme jako najít, jo? Já bych teďka jakoby, prošel pár nějakých jako věcí, které se týkají JavaScriptu obecně.
pak bychom se jako přes nějaký malý odbočky dostali k tomu, jak se tohle třeba dá aplikovat v netech. Předal jsem si pár takových příkladů. Jak se načítá JavaScript, to je třeba hrozně důležitá věc, obecně jak se načítají asety ve webové stránce. Když se podíváte na nějaký tady vzorek nějakého kódu, takováhle je jedna možnost, kterou stále ještě velmi často na webu umíme vidět. Máte prostě hlavičku, JavaScripty jsou v té hlavičce, pak je obsah té stránky, že jo? No ale když tohle tu stránku zobrazíte v browseru, tohle všechno je prezentace, ale všechny ty kód, který tady je, jsem bral přímo z nějaké stránky, kde jsem si tyhle ty exemply rozběhal, na kterou vám pak tady někde se zobrazí nějaký odkaz. Takže si je můžete sami ošahat, že to takhle fakt funguje. Když bych teďka tohle bylo v browseru a my jsme tady teďka přepsali adresu na tenhle ten skript, tak se stane tohle. Ten soubor app.js dělá jenom to, že zobrazí prostě tohle ten alert. Jinak řečeno, browser jede, narazí na tyhle ty skripty, tam se zastaví. A až pak teprve po tom, co ty skripty se zpracujou, v případě tohohle z toho, protože ten alert je blokující, tak čeká, až na něj kliknem, a když na něj kliknem, tak teprve pak se zobrazí ta stránka. To je důsledek jedné velmi důležité vlastnosti, kterou JavaScript má. Řečeno jedný velmi jako málo používaný, ale přesto existující a vlastně docela důležitý funkce, kterou JavaScript má. Ta funkce se jmenuje Document Write. JavaScriptová funkce Document Write zapíše prostě něco do stránky, že jo? A protože tahle ta funkce, když se stránka načítá, může změnit obsah té stránky a změnit ho rovnou v tom místě, kde se ten skript načítá, tak browser funguješ nebo co? A browser musí ze všeho nejdřív, když parsuje ten zdrojový kód a narazí na ten skript, tak tady zasekne. Udělá ten request, který stáhne ten JavaScript, zpracuje ten JavaScript a až když je ten JavaScript zpracovaný, tak browser pokračuje dál. Jo? Proto v momentě, kdy tady ten skript zobrazí ten alert, tak se vlastně od toho místa dál vůbec nic neděje. Je to skvělý, máme krásný načtený JavaScript a víme, že ho máme k dispozici všude dál v té stránce, to je sice super prima. Ale z pohledu uživatelského jakoby zážitku tohle je zpomalený. Speciálně na mobilních zařízeních, kde to spojení sice už dneska nemusí být pomalý ve smyslu jako šířky pásma, ale rozhodně furt není rychlý ve smyslu pingů, odezva prostě. Jo? Takže takovýhle typ zápisu je špatně. Když teďka se nějakým způsobem proklikáme zpátky dál, tak. Pojď. No. Pak se to dá dělat tímhletím způsobem. Dá se ten zdrojový kód zapsat do toho body a napsat ho jakoby na konec toho body. Tady je schválně daný ještě jeden odstavec textu, abyste viděli, co tohle to udělá. Ale je, jako obecně tohle je nejjednodušší, napsat JavaScripty na konec body, je nejjednodušší způsob, jak jakoby načítat, který je relativně použitelný. Ale pořád to jako není trošku ono, protože když tohle teďka zobrazíte, tak se vám zobrazí takováhle věc. Najede všechno, až po ten JavaScript, ten se zpracuje, zase se zablokuje na tom alertu a když na alert odkliknete, tak teprve se zpracuje to, co je dál. Což když ten skript je až na konci body, zdánlivě nemusí být problém, jo? A poněvadž všechno ostatní už je načtený a zpracovaný. Jenomže ono to v ten moment zablokuje věci typu domredy, různý nějaké takové věci. Není to úplně jako ten typ chování, který byste chtěli, poněvadž to znamená, že ta stránka furt je jakoby něčím blokovaná a na něco čeká. A JavaScript dneska už se to moc ani neříká, už to je jako samozřejmost, ale byla doba, kdy JavaScript byl ne úplně strašně spolehlivý v browserech, každý browser si některý věci řešil trošku jinak a byl to velký problém, a tak se tehdy žilo slovní spojení Progressive Enhancement, neboli postupné vylepšení. Jo? JavaScript se psal tak, aby kdyby ta náhodou nebyl, kdyby nefungoval nebo byl rozbitej, tak aby ta stránka fungovala pořád dál. Jo? Tohle není Progressive Enhancement. To je jakoby něco, co když ten JavaScript bude rozbitej, potenciálně tu stránku může jako rozbít víc, když by byl hodně rozbitej. Progresivní enhancement je takový enhancement, který ta stránka na tom JavaScriptu není vůbec závislá. Tak by to mělo vypadat. Ale přesto to má být enhancement, protože žije v roce 2016 a víc. A to znamená, že jako ta stránka by měla být jako odpovídající
tomu, že máme ty technologie na to udělat to rychlý, udělat to snappy, udělat to AXový a krásný. Co jsem to udělal? To jsem vůbec nechtěl udělat, to jsem taky nechtěl udělat. To jsem chtěl udělat. Jsem se tady na něco šáhnul, ale nevím, co to je. No, takže tím se dostaneme jako k tomu, že synchronně ten JavaScript načítat není ideální, jako zkusme načítat asynchronně. JavaScriptový, nebo ten headable script tag, má jednu takovou zvláštní vlastnost, že když se do stránky vloží dynamicky, to jest vytvoříme DOM element, dáme mu attribut type, text JavaScript a SRC na nějaký script a pak ho appendneme k nějakému existujícímu DOM prvku, tak on se stáhne a zpracuje asynchronně. To znamená, budou se pokračuje v klidu dál, protože si říká, to je vložený někam, kde už jsem zpracovával, tak už to stejně nemůže nic zapsat. Takže document write v ten moment ho nezajímá, ten se vykašle. Kdybyste tam zavolali document write, tak vám to přepíše celou stránku, to se můžete vyzkoušet. Ale browser v ten moment si jako říká, document write už mě nezajímá, takže já ten JavaScript prostě můžu stáhnout asynchronně a pracovat dál, a až ten JavaScript bude stažený, tak ho zpracuju. Jo. Takže třeba můžeme zkusit udělat takovýhle řešení. Jo? Budeme tady mít tyhle dva skripty. Projedeme je nějakým for each-em, který pro každý ten skript vytvoří script element, přiřadíme správné atributy a nacpeme do hlavičky. Což je řešení naivní. Ono může stačit, pokud máte jenom jeden zverifikovaný skript, tak toto řešení pohodně stačí. Pokud těch skriptů chcete načítat víc, tak to má jeden zásadní problém. jQuery is not ready. Asynchronní, v tomhle případě znamená doopravdy asynchronní. Kterýkoliv skript se stáhne první, ten se spustí. A vzhledem k tomu, že AlphaPG, jestli jeden řádek kódu a jQuery je přece jenom nějakých 100 kilobajtů, tak je logický, že ten AlphaPG se stáhne první a spustí se první, jenomže v ten moment té AlphaPG nemá jQuery k dispozici, protože ta hod nějak není stažená a spuštěná ještě. Jo. A což, jak říkám, pokud to máte jeden skript, není problém, protože to máte všechno, ale pokud byste chtěli stahovat víc a byli na sobě nějak závislí, tak už to problém být může. To se dá ale vyřešit, poněvadž existují nějaký speciální další atributy toho script tagu, který už zase tady se teď rozpadne do toho z té sféry ne úplně skvělý podpory v prohlížečích. Existuje proprietární atribut defer, který funguje v Internet Exploreru starší verzi asi a nějakých novějších, který v podstatě způsobí něco podobného dost jako ten, který je standardní a který mají ty ostatní browsery, který se jmenuje Asynx. V důsledku čeho, že můžete vložit jakoby skript tak do browseru, můžete ho tam vložit přímo, a když podáte atribut Asynx se rovná true, tak browser ho stáhne prostě asynchronně, jako kdyby prostě jste ho vložili dynamicky. Ale ten Asynx atribut se dá použít ještě jiným způsobem, který právě můžete kvůli tomu Explorer a kvůli tomu asynchronnímu načítání. Když vložíte dynamicky, skript tak do stránky, tím způsobem, který byl v tom předchozím příkladě, tak ten skript se vždycky stáhne asynchronně. Ale pokud mu nastavíte atribut asynx na false, tak exekuce toho JavaScriptu bude vždycky v tom pořadí, v jakém jste do té stránky předali. Což nás vede k tomuhle příkladu. To je nějaký rozbitý. To je jenom nahrazení té samotné toho skriptu, který ten JavaScript volá. Tohle je schválně plný skript nezminifikovaný. Když to zminifikuje, tak to vypadá prostě jako pět řádků, jako v podstatě jako vložení Google Analytics nebo něčeho takového. Je to prostě krátký relativně. Je tam nějaký kód, který to umí handlovat v Internet Explorerech, který ten asynx atribut neumějí. Ale pro drtivou většinu browserů to funguje takhle. Což všimněte si, tohle je úplně stejný kód, jaký to v tom předchozím případě, až na to, že asynx nenastavuje na true a na false. Jo? V ten moment ten skript se sice stáhne asynchronně, paralelně, pokud browser má volné sloty na requesty, ale zpracují se v tom pořadí, v jaké roky stránky ten skript vloží. Takže když tenhle ten příklad teďka rozběhnete, jo? A máte tam jQuery. Takže shrnuli tuhle část, myslím si, že jsem na správném místě, tak je důležitý načítat to, co není zásadní funkcí stránky,
co možná nejvíc nezávisle na tom zbytku té stránky. Neblokovat tu stránku těma skriptama. Až se na konci dostaneme k tomu nějakému linku na tyhle ty příklady, tak ta stránka, kde ten link, na kterou ten link vede, je tam odkaz na Cabriolet Loader nebo něco takového, což je tenhle ten kód zmenifikovaný, který si prostě můžete skopírovat a použít to kdykoliv. Je to prostě kód, který na konci má pole nějakých adres a ty tam prostě postupně natáhne. Takže natahovat ty kódy progresivně. A je tam jedna jediná linka, kterou má smysl zmínit, a to jsou polyfily. Specificky polyfily pro nějaký jakoby kaskádový styly a dom funkce, který některý browser třeba ještě neumí. Třeba picture fill na CSS set a sizes atributy v obrázkách, pokud jste tady spozorní obrázky. Jo? To jsou věci, které musíte načíst hned, jinak nebudou fungovat. Takový skripty má smysl načíst synchronně v hlavičce, protože jinak prostě nebudou fungovat. Ale už nemá smysl k ním načítat jQuery, protože to tam není potřeba. Jo? Takže polyfily a podobné podstatné nezbytně nutné věci v hlavičce a všechno ostatní pokud možná asynchronně. A to už je pak jedno, kde kam to jakoby dáte. Asi je spíš lepší dávat to nakonec té hlavičky, poněvadž to znamená, že se to začne načítat relativně brzo, ale furt se to načítá asynchronně, takže ta stránka se může dále renderovat, může se to vykreslit, může to uživatel už vidět, nějak na to reagovat. A až ten JavaScript najede, tak to nějak strašně krásně jako vylepší, že jo. Teď se ještě podívejme na takovou věc, se kterou jsem se právě taky setkal v kódu, který jsme dostali v mojí firmě od nějaký jiný firmy, od který jsme se objednávali šablony. Ten jejich kód byl takový, že vlastně jako tam bylo 15 nějakých JavaScriptových funkcí, které něco dělali. A vesměs to bylo celý napsaný do globálních funkcí. Jo? JavaScript má věc, který se říká closure. Když se podíváte na tenhle ten kód tady nahoře, tak si všimněte, že uvnitř té funkce show message používám proměnu, která je definovaná v té funkce. Je to trošku podobný, jako kdybych napsal function show message závorky a to jsem napsal use a nějaký další proměny v PHP. Až na to, že v JavaScriptu tahle ten, jakoby nějaký sdílení toho nadřazeného scopeu je implicitní a funguje vždycky. Jo? Čeho se dá strašně dobře využívat a občas se tím dá docela dost věcí rozbít, když si nedáváte pozor, ale když dáváte, tak je to super. Tohle, to, co je napsané nahoře, takhle jak to napsané, způsobí, když to ten skript načtu, že v globálním scopu dostupném odevšak z jakýkoliv další funkce, i když je vnořená do jakýchkoliv hloubky další closure, je dostupná funkce show message a proměná message. Což je špatně. Jo, to je jako kdybyste prostě v PHPčku napsali nějakou super globální proměnu, jako, nebo je to jaksi poluce globálního prostoru, to se nedělá, poluce se nedělá. Že? Takže to chcete spíš zapsat takhle. Když to napíšete takhle, tak ta proměna a ta funkce jsou lokální pro tenhle ten closure a ven z toho se vám nedostanou. Pokud si je někam nepřeřadíte, nepředáte, nenavážete na nějaký event handler nebo něco takového, což většinou jako má malý smysl něco takového napsat, když to nic dalšího nedělá, že jo. Ale používání těch closure si můžete hrozně hezky udělat to, že v tom browseru budete mít čisto. Spousta chyb v JavaScriptu se strašně snadno stane z toho, že prostě máte někde něco globálního, o čem nepředpokládáte, že to prostě bude globální. A důležité je si uvědomit, že když načítáte nějaký skriptek, tak všechno, co v tom ten skriptek sám, se spouští v tom globálním scopu. Takže všechno, co v tom nadefinujete, jako globální, zůstane globální v celý té sešně, v celém tom jako okně toho browseru, že jo. Takže jako dobrý zabírat ten kód do těch closure. Pak je ale potřeba si jako uvědomit jednu věc, a to je to, že ten scope té closure zůstává živý dál. Když si představíte takovýhle příklad, teďka jsem udělal nějaký jako objekt s nějakýma datama, a přiřadil jsem tady nějaký event listener na kliknutí na nějaký tlačítko. A ten event listener používá ty data, které jsou v tom scopu, který je mu nadřazený. Což znamená, že ten JavaScriptový engine musí ten nadřazený scope udržet jakoby v paměti. Nemůže ho z garbage kolektovat. Což může, když jste trošku šikovní, byl jsem velmi šikovný na tohle speciálně, vést k memory leaku. Memory leak v JavaScriptu. Úžasný koncept. Jo? Povedlo se napsat stránku, která se nenačítala.
renderovala 20 sekund a potom zabírala asi 600 MB paměti. Protože jsem si myslel, že tohle to neobjíhá. Je to důležitý. Jakmile prostě byste teďka ten element, který mu ten listener odstranili, tak ten engine ví, že ten element je pryč, to znamená, že může zahodit ten listener, a to znamená, že tahle ta funkce už jako vlastně je pryč, to znamená, že ten scope už si ho nepoužívá a může to zahodit celý. Může zahodit ten data storage, protože nikde jinde na něj není jakoby reference, že jo. No. Tak. A teďka je tady ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit ohledně obecního JavaScriptu, a to je jakoby práce s DOM objektama. Je celkem jedno, jestli se bavíme o nativním JavaScriptu nebo o použití nějaké knihovny a la jQuery. Jo? Tohle se vztahuje na všechny případy. Když uděláte nějakou operaci nad DOM stromem, která něco mění, tak určitou část toho DOM stromu a navázaných věcí takzvaně invalidujete. Jo, což je hrozně důležitý koncept, poněvadž v momentě, kdy ten browser potom potřebuje z toho stromu zase nějaký data přečíst, tak musí spoustu věcí přepočítat, aby vám to bylo schopný říct. Ukažme se takový příklad. Představte si, že máte tabulku, omlouvám se, ta grafika není úplně realistická, ale řekněme, která má mít fixní záhlaví, který neskroluje, a jenom tělo té tabulky má scrollovat. Jo? Možná, že některý browsery už tohle to umí udělat jenom v CSS-kách, ale úplně spolehlivý to není a ještě relativně nedávno nebylo teda. A to je jenom příklad, kdy bychom chtěli mít jenom horizontální hlavičku, a představte si, že bychom chtěli mít ještě i vertikální vlevou, prostě, že bychom chtěli vlastně mít záhlaví pro sloupce i pro řádky, které zůstaly fixní, jako jsou ABC a 1, 2, 3 textelů, a ten zbytek scrollovací vevnitř v tom. No, tak to znamená, že musíme v podstatě napsat tabulky dvě, a pak musíme nějakým skriptem se synchronizovat rozměry těch buněk, aby to na sebe sedělo, že jo? Takže napíšem nějaký jednoduchý skript, který udělá tohle, jo? A takový první řešení, který se dá udělat, který je ovšem poměrně naivní, je tohle. Vezmete si nějaký, no prostě je to jedno, příklad je na tým JavaScriptu, a tohle je to úplně všude. Vezmete si všechny buňky v tom záhlaví, vezmete si první řádek buněk v té tabulce, projedete to, vždycky si vezmete odpovídající buňku v tom daném sloupci z záhlaví a z obsahu, vezmete si jich maximální šířku, která je větší, a tu jim přizadíte, že jo. Když si tohleto spustíte v browseru typu Chrome, který má timeline view, a v tom timeline view si pokusíte tenhle ten kód profilovat, tak dostanete něco podobného tomuhle. No tak, no. Všimněte si, tadyhle těch bločků s tím červeným trojúhelníkem. To jsou layout, recalculation, něco takového. To je operace, kterou browser musí udělat, protože tady čtete nějakou DOM vlastnost, která je přímo závislá na tom prvku, že jo? Čtete šířku toho prvku, kterou on musí nejdřív mít spočítanou. Ale tady vyšáhnete na nějakou DOM vlastnost, která na ní má přímý vliv. To znamená, tenhle ten moment způsobí poprvé, když ten cyklus prochází, že se invaliduje layout té stránky, nebo nějaká jeho část. A když ten cyklus prochází znova, a tady chcete přečíst zase tyhle ty rozměry, tak browser tady musí zastavit, když chcete tuto property získat, a udělat ten refol toho layoutu, aby vám tu proměnu dokázal vlastně říct. Jo? Do doby, než by se pokusíte z toho DOM stromu něco přečíst, tak browser říká, jasně, takže tady chceš nastavit červený rámeček, jasně, tady chceš nastavit font 15, jasně, tady chceš nastavit číčku a co dál, a furt mi to cpej, furt mi to cpej, a vlastně nic nedělá, dokud ten skript běží, ale v momentě, kdy se pokusíte něco přečíst, tak on musí všechny ty změny, které jste udělali, aplikovat, aby vám mohl říct ten aktuální stav. Proto ty rámečky jsou s tím červeným trojúhelníkem, protože ten timeline view vám tady signalizuje, že něco je špatně. Tomu se říká forced layout recalculation, nebo něco takového. Vynucený. Kdy je to opravdu vynucený tím, že vy se snažíte z toho stromu ty data přečíst. Takže se to pokusíte udělat jinak. Třeba takhle. Zase vyberete všechny ty správné buňky a místo, abyste ty
přečtené šířky rovnou aplikovali, tak si je stornete do nějakého pole a pak budete nový cyklus, v kterém to pole znovu aplikujete. Jo? To znamená, všechny read operace nad tímto stromem jsou seskupeny do toho prvního cyklu a všechny write operace jsou seskupeny tady do toho cyklu. A když se teďka podíváte na to, co udělá ten timeline, tak zjistíte, že celá ta exekuce toho JavaScriptu se smrskla na tohle z toho. Jo? A tenhle ten layout, který se tady děje, je už vlastně jakoby přirozený. Není forcenutej a je takhle dlouhý, což je nějakých 15-20 sekund, to zhruba vidím. Spíš jenom proto, že to je velká tabulka, já jsem to zkoušel na tabulce s nějakýma prostě pár set řádkama, takže to nebylo úplně hned, jo, ale ten samotný skript prostě zabral 2 milisekundy, což je super, že? No. Takže ty DOM operace se snažte nějakým způsobem se skupovat podle toho, co dělají, jestli čtou nebo zapisujou. Protože čím víc jich uděláte, tím větší je pravděpodobnost, že se tam nějaká kvalitec stane a pak to může způsobit, že se jako kdyby zakousává. Ono to může být, ono to nemusí být jenom jako, že to trochu je zpomalený, ale může to být i vidět. Jo? Jenom tady na tom blbým příkladu, jestli jste si všimli toho čísla, tak ten druhý example trvá 21 milisekund, ten první trval 35. Jenom takový blbosti, to byla tabulka sice dobře, 200-300 řádků, ale sloupců měla 10. Na 10 sloupečkách, když přepočítáváte šířku, uděláte prostě 15 milisekund rozdíl, což už je docela znát, že? Když si to představíte na nějakým jako větším objemu akcí, který byste potřebovali udělat, co zase někdo tady chce. No, takže se snažíte se skupovat. Teďka ještě takový maličký jakoby přesah do kaskádových stylů. Jedna z věcí, které v JavaScriptu často děláme, je, že měníme nějakým prvkům třídu, class, jo. Což je jako fajn, to se dělá, ale je důležité si uvědomovat, co to znamená, že se změní třída. To, že se změní třída, znamená, že browser musí přepočítat, jaký všechny styly se aplikují. A to, jakoby, čím vejš v tom DOM stromu, čím blíž body tu třídu změníte, tím větší části toho DOM stromu on musí přepočítat, jaký styly se na ně aplikují, jaký styly teda vlastně jako mají. Jo. Čili není to tak, že měnit prvkům třídy špatně, je to jenom tak, že by člověk měl trošku přemýšlet nad tím, jak to jakoby dělá a kde, jo, aby to prostě, a jak je napsané to CSS. Třeba dost často jsem viděl v kódu prostě věci, že je napsaný selektor typu klása ID. Proč? ID je unikátní selektor, ID nemůže být duplikátní. To znamená, že to ID může být úplně samotný a už před ním nemusí být nic. Jo, pokud to není nějaký předmínač typu, že jako, si dáte na body klasu Node.js, když v něm není JavaScript, a pak teda tím něco měníte, ale až na takové nějaké výjimky, jakmile je ID, stačí, nic víc nepotřebuji. Jo, psát prostě CSS tak, aby byly pokud možno jako co nejstručnější, aby ta aplikace toho svého sheetu byla rychlá. Další taková sradička v CSS-kách, o který se neopět mluví, je GPU rendering. Spoustu z nás používá třeba v jQuery funkci animate, že když chce někde někam s něčím popojet nebo něco takového, něco rozjet, zajet. jQuery funkce animate animuje naivně JavaScript. Ona nastavuje v jednotlivých krocích, že ten stav, který ten prvek má v tom daném kroku mít. Což je fajn, ale budou se to udělat o moc líp. Protože dneska už většina browserů, aktuálně při největším, umí využívat grafickou kartu pro některé typy operací. Jsou to operace, které se většinou dají vyjádřit maticí. Já na rozdíl asi od většiny z vás nemám žádnou vysokou školu a už vůbec ne matematického zaměření, takže vlastně jako řeknu matice, tím moje znalost o tomhle problému končí. Ale chápu z toho to, že všechny třeba například CSS-kový transformace, ve smyslu opravdu toho transform property, jsou převoditelné na nějakou 3x3 matici. Jo? Všechny 3D transformace jsou převoditelné na nějakou 4x4. Podstata tohohle problému je, že když na nějakém prvku chcete změnit jeho pozici v nějaké animaci, tak vy můžete měnit jeho position left,
což je ale něco, co musí přepočítat průsob na CPUčku, a nebo můžete změnit transform, translate x, a to už průsob může offloadovat na GPUčko. Za určitých okolností to stejně neudělá, ale dá se jakoby najít si, jak se to jako napíše správně, a ten průsob to pak udělá a je to strašně jako lepší. Jo. S tím souvisí to, že dneska už je docela solidní podpora pro transition end událost v browseru. To znamená, když chcete něco animovat, je mnohem vlastně efektivnější a zároveň vám to udrží čistší ten javascriptový kód, že tu animaci nebudete psát. Napsat tu animaci jako CSS transition a aplikovat ji tím, že něčemu dát nějakou klasu a počkat se na ten transition end event třeba. Nebo něco takového. Jo. V Chromu navíc ještě je takový fórek, kterým lze vlastně jakoby říct tomu browseru natvrdo, tenhle ten objekt je layer, který ty máš vzít jako rendering layer a ten nacpat GPUčku, už se na něj nebude dít nic jiného, než maticový transformace, který umíš udělat GPUčkem. Stačí tomu prvku dát nějaký 3D transform, stačí nulový 3D transform. Jo, jakmile tomu prvku dáte nulový 3D transform nebo jakýkoliv jiný, tak browser už, Chrome už z něj udělá prostě rendering layer a ten už umí prostě dál upravovat GPUčkem. Pokud v něm změníte něco jiného než teda ten transform, jo. Jedna další vlastnost, který 100% vím, že se ještě teda dá řešit na GPUčku, je opacity. Jo, takže třeba jedna další taková cesta, jak dobře dělat animace, je předgenerovat si nějaký stavy té animace ve vrstvách, které jsou jakoby nastakované na sobě a měnit tím vrstvám opacity. Jo, tím je prostě browser je schopný tohle sobě řešit na GPUčku a zrychlit to. No. Tak. A teď se teda podíváme trošku na něco, co se týká teda mete ve stavu JavaScriptu. Tady ta, já to jsem si vzal tu adresu, tady jsou všechny ty příklady plus ten cabriolet motor. Tak si to třeba můžete mrknout a ho zkusit si to. No a co se mete týče, tak tam je jako pár takových jako problémů s tím JavaScriptem. Sice mete má třeba snippety, což je fajn bezva prima, jenomže co třeba se stane, když si teda řeknete, že jako jo super, tak chceme načítat všechny JavaScripty asynchronně. Ale teďka třeba budu mít nějakou komponentu, a v té komponentě v nějakém view budu chtít použít prostě nějaký script, že? Který třeba závisí na jQuery. A ono to jQuery v ten moment vůbec nemusí být. Může, ale nemusí. Co s ním udělat, že? Jo? A další věc, která je trošku problematická, je, že NetForms, který jsou zabandlovaný v ten asset NetForms.js, který jsou zabandlovaný ve frameworku, jsou špatný prostě. Ty validátory jsou fajn, ale to, jak ten script kolem je napsaný, to, jak se předávají event handlery, to, že se to v podstatě v browseru nedá načíst, aniž by to zaregistrovalo ty globální handlery. Jo? To je prostě úplně na hlavu. To je jedna z, tady byla přednáška o kontribucích do nete, tak to je jako jedna z věcí, které udělám až dneska večer domů, že pošlu pull request na rovní nete.js, teda nete.js. Já jsem to tom přemýšlel už nějakou dobu, jestli jsem si říkal, že jako kdyby to trošku takový blbý v tom, že to znamená nějaký backwards compatibility break, že jo? Protože to asi hodně lidí používá a spoléhá na to, že to funguje tak, jak to funguje, a ono jako ne, no. Jo, tam je problém s tím, že kdyby se načetly ty NetForms.js tak, jak jsou napsaný teď, tak se zaregistrují ty globální handlery a zaregistrují si jenom ty formuláře, které jsou na stránce teď. Jo, nezaregistrují se na žádný formuláře, který načtu AXem například, to už se musím udělat ručně. A odlišovat, která stránka je načtená ručně a která je AXem, to je takový jako, vede to ke spoustě jako problém. No. A jasně existují nějaký problémy, ale přesto to letem má tu podporu pro ten AX vlastně docela dobrou. Jo. Proto je s podivem, kolik webů, který na tom nete jsou napsaný, velkých webů, ten AX vlastně vůbec jako nepoužívá. Já jsem si schválně jakoby projel na nete webu, weby, které používají nete, našel jsem si těch pár z nich, které mi přišly jako známější, větší a okouknul jsem si, jak moc pracuju s AXem a zjistil jsem, že vlastně vůbec. Ulož to, Startup Jobs, Slevo, Mad Dame, Jindl, Benzon, ČSFD, B-Test, Root, Hupa, Respect.cz, National Geographic.cz, Social Bakers, spousta webů, že jo, to jsou docela jako jména, jakoby, jo. A přesto prostě ty weby nemají AX.
Proč? Jediný web, který jsem tam našel, neprohlížel jsem všechny, teda jenom ty, které mi přijde, že bych mohl znát, je Rohlík.cz, který Ajaxovi je. Ale teda pravda je taková, že tady je teda někdo z Rohlíku, kdo mi za rohem rozbije držku. Jakoby hezký, že to je celý Ajaxový, že tam je vidět krásný nějaký loading bar, že se ten Ajax načítá, což je super. Jako, ono udělat Ajaxový web je jedna věc, ale udělat toho Ajaxový a zároveň udělat ho uživatelsky přívětivý, to už chce ještě pár dalších kroků navíc. Jo? Třeba načítat po stránku Ajaxem vlastně znamená, že když neděláte nic jiného, než načítáte po stránku Ajaxem, tak uživatel neví, že se něco stalo. Že? Jo? Takže je fajn tam mít nějaký indikátor, toho, jestli to nějak načítá nějakou průchodovou animaci nebo nějaký loading bar, prostě nemají co, to třeba ten rohlík má. Ale co zase třeba mě na tom rohlíku teda trošku jako naštvalo, bylo, že jako jsem se neproklik ani na druhou stránku nějakých produktů a už mi tam vyskakoval nějaký nezavřitelný pop-up, že si mám někde vyplnit nějaký adresy nebo údaje nebo něco takového, když jsem se vlastně ještě ani nic jako neobjednal. To bylo takový trošku takový letdown. No. Ale zase chápu, že tohle je zrovna třeba věc, která nemusí mě být jako developerský rozhodnutí, jako spíš managementový, ale že se třeba nemusí být možný úplně skvělat. No. No, takže jak na to? Máme tady nějaký, jako, nějaký věci v netech, které jsou jako fajn a pak nějaký problémy, které máme s tím, jak je teda jako použít a jak je implementovat a jak se s tím jako poprat, že jo? Jo, tohle tady je příklad toho, jak to napsaní v těch netech forums. Jo, tady je prostě jakoby nějaký kód, který říká, buď to jsi AMD modul, tak se zaregistruje jako AMD modul, nebo jsi Node.js modul, tak se zaregistruje jako Node.js modul, anebo jsme v normálním browseru a v tom případě se vytvoř, zaregistruj, ale rovnou se hned jako načtí a nejde s ním, prostě nejde to obejít. To je prostě smutný. No. A tak vzniklo Net.js. Net.js vzniklo už nějakou dobu zpátky, je to tak šestá verze nějakého client-sideového čehosi, co jsem začal psát, aby jsem nemusel psát znova a znova client-sideový kód. Ta aktuální iterace je už relativně dobrá, nemá žádné externí dependence a řeší spoustu různých dobrých problémů, který nás s Ajaxovýma webama na net trápí. Dá se to najít tady a je třeba podotknout, že momentálně to není oficiální release. Jo? Protože tam za první je téměř jako žádná dokumentace, to jsem zatím nedělal. A za druhý, jakoby, mám to nasazený na pár webech, ale nemám úplně jak super dobře otestovaný, že to je bez chybí. Takže je to jako work in progress. Ale nicméně už v téhle fázi celkem dobře otestovaný a funkční jsou tyhle věci. První věc je ten underscore stack pattern. To je taková věc, která řeší přesně ten problém se závislostí JavaScriptu v nějaký komponentě na knihovnách, který nečítáte asynchronně a který tam nemusí v tom modelu dostupný. Potržitko stack pattern je něco, co jsem okoukal přesně právě z Google Analytics, který to přesně takhle řešili a vlastně dodneška řeší už ty kód komponenty trošku jinak. To spočívá v tom, že když chci teda psát nějaký JavaScriptový kód přímo ty komponenty, tak místo, abych ho tam rovnou spustil, tak se ho vložím do nějakého stacku. Jo? Na začátku hlavně jste se zaregistruje nějaká globální proměna podtržitko stack, což je to obyčejný pole. A do toho pole potom ten kód místo, aby ho tady rovnou volal, tak do toho pole ho vložím. A ta knihovna, stack main.js, v momentě, kdy se nečte, všechno, co je v tom poli, postupně spustí. V tom pořadí samozřejmě v kterém to do něj bylo dané. A neudělá jenom to, ale ještě udělá jeden chytrý fígl, vzhledem k tomu, že JavaScript má jednu úplně geniální vlastnost a to je, že vlastně téměř nic není imutabilní. Tak ten script může úplně klidně vzít metodu push na tom poli a nahradit ji jakoukoliv jinou metodou. Například tou metodou, která rovnou ten kód pouští. Jo? To znamená, když si ta stránka načítá poprvé, tak tam se zaregistruje nějaká proměna, tady se něco push na ten stack, v pohodě jedem dál a na konci stránky se načtou knihovny, načte se ten stack. Ten kód se všechny spustí, takže mám všechno tak, jak má být. A kdybych teďka našel nějaký kód Ajaxem a vložil do té stránky, tak se zase pušuje na ten stack, jenomže ta metoda push už je nahrazená tou přímou exekucí, takže se to spustí rovnou. Takže nezávisle na tom, jestli ten kód je načtený Ajaxem, anebo jestli není načtený Ajaxem, tohle bude fungovat. Pak je tam pár dalších nějakých věcí, jakože všechno Ajaxový funguje hned.
A odkazům i formulářům stačí přidat klasu Ajax a automaticky se zpracovává Ajaxem formuláře včetně uploadu. Dokonce tam myslím nějaký progress event, takže by tam asi šlo dělat progress bar. To si nepamatuju. S tím, že ty Ajaxový loady umí zpracovávat tzv. Transitions neboli přechody, kdybych třeba chtěl udělat nějakou jednoduchou animaci, kterou ta stránka fadeoutuje a ta nová fadeinuje, nebo něco takového, tak můžu toho odkazu, který tu stránku má načíst, říct, co se bude měnit a ten Net.js jakoby udělá nějaký... Tohle jsem zrovna dokumentoval na rýtníčku v tom GitHubu, tomu projektu. Předá nějaký klasy postupně tím elementům, které jsou tady v tom selektoru, a těma klasama, se ten element můžete rozanimovat, tak aby se ta stránka četla hezky. Je to nějak jakoby docela hezké načasování, že ten transition in, respektive transition out, což je to jako odejítí toho prvku, se nejdřív musí celý zpracovat, pak až se aplikuje nezávisle na tom, kdy byl načtený obsah z toho Ajaxového requestu, a pak se udělá nějaký transition in, který tam ten prvek vrátí s tím novým obsahem. To funguje, ať už je to odkaz nebo formulář při tom odesílání. Formuláře se samozřejmě validují pomocí těch distribučních netforms. Jsou tam nějaké základní widgety na tvorbu modálních dialogů, dialogů, který obsahují formulář, náhražka za JavaScriptový confirm, který je ošklivý a my chceme mít hezký, že jo? A samozřejmě flash message, který to zobrazuje trošku jako Gmail, takový ten oranžový kroužek nahoře. Jo, ten vizuál je dost jakoby neurčitý, ten já si myslím dával jenom ten základní styl, aby to bylo ready si to nastylovat, jak se vám zrovna třeba bude líbit, ale tahle byla ta idea. Všech těch vás myslím, že se, proč myslím, že se jakoby zobrazují buď globálně, to znamená nahoře v jaksi horní hraně browseru, anebo se zobrazují, nebo se dá dát přímo nějaký doprvek, který se mají zobrazit, takže třeba se může stát, že by tady prostě jsem chtěl zobrazit k tomu slovu flash message, tak ona se zobrazí takhle nějak pod ním. Je tam nějaký systém, který se automaticky pozicují, tak aby se vždycky vešly, nebyly zahranou, nebyly moc zalámaný a tak. No a pak je tam dependency injection container, který je vlastně víceméně jednak jeden klon dependency injection containerů z NT. To znamená, že prostě servisy můžete registrovat jako stringy, nemusíte objekt, kterou ho vytváří, on si vytvoří sám. Je tam Neon Parser a Neon Compiler kompletně, taky vlastně jednak jedný za tej znete. Takže i jakoby konfigurace toho dependence injection, různý parametry těch servisů, takhle se dá psát v podstatě v Neon. A pak tam je teda pár nějakých jako služeb, který zařizují nějaké základní funkce. Tady nejvíc z nich je Page Service, která dělá právě to, že oživí ten Ajax a zařídí, že fungují snippety. Ty snippety tam jsou reprezentované jako nějaké objekty, které můžou mít nějaké jako další jako funkce a vlastnosti, které se nejdějou. Vytvořil jsem tady určitě jako pojem, čeho si jako životní cyklus snippetu, poněvadž na tom client side ten snippet může být úplně nezávisle dlouho na tom, jaký jsou prezentery, kontrolery, view, komponenty, cokoliv na backendu. Jo? Můžete mít snippet na navigační menu a ten se nezmění na té stránce, i když pod tím se změní 4 různé prezentery, 5 různých akcí a 3 komponenty. Jo? Čili nemá smysl to jako obalovat životním cyklem těch prezenterů nebo něčím takovým, má smysl ten životní cyklus toho snippetu mít zvlášť jenom na tom client side. A ten životní cyklus toho snippetu je v podstatě jako dvoukrokový. První krok je to, že si ten snippet nějakým způsobem teda vytváří nebo aktualizuje si jeho obsah. A tomu se říká setup fáze. A pak je nějaký krok, kdy ten snippet vyzí z té stránky nebo se to, jeho stávající obsah má aktualizovat. A to je takzvaná teardown fáze, neboli strhání fáze, nebo jak to říct. Přičemž ten kód, nebo ta page služba, vám umožní jakoby zaregistrovat si handlery na ty fáze toho snippetu a ty handlery se potom volají nějaký skupině. Tady vidíte, jak to vypadá.
když použijete Bootstrap z té distribuce, který je na tom GitHubu, nějaký example, tak on vám vytvoří ty základní servisy a ta page servisa potom, no mé, zavoláte tady nějaký git snippet, ono vám to vrátí ten objekt a ten má funkci setup a teardown. Ta funkce má vždycky dva parametry, obě dvě, ten první argument je nepovinný a slouží to k tomu, že vy se můžete jako kdyby zavolat, zaregistrovat jednu funkci na takzvaný prepare toho setupu. Ta funkce by neměla zapisovat nic do té struktury a pak zaregistrujete nějakou funkci, která to má aplikovat. Jinak řečeno, tahle ta struktura nebo tahle ten mechanismus vám umožní přesně to seskupování těch operací nad celou stránkou globálně. Jo? Vy si můžete jako všechny výpočty, všechny měření, všechno, co potřebujete změřit, abyste mohli rozjet nějakou animaci nebo nějaký dialog, si můžete udělat v tom prepéru a všechny ty prepéry se zavolají najednou. A až pak teprve se zavolají všechny ty run funkce té denní fáze. To platí jak v setupu, tak v teardown. Jo? Je důležité si uvědomit to, že ten snippet sám o sobě je nějaký jeden div na stránce, ale on může mít externí nějaký závislost. Můžete tam mít nějaký snippet s nějakým tlačítkem, který má zobrazit nějaký dialogový formulář, ale ten dialogový formulář pravděpodobně bude v HTML struktuře vejš, než je tenhle ten div, že jo, asi bude na nějaký nejvyšší úrovni body. A to znamená, že když ten snippet má zmizet, tak je docela dobrý odstranit ten formulář, protože jinak vám tam dostane plonkový schovaný formulář, jo. Jakoby, jakmile začnete psát plnohodnotně AXový web, tak je strašně důležitý si uvědomovat, že ten frontend se tam v ten moment začne chovat jako stavový stroj a je hrozně jako důležitý udržovat toho jakoby čistý. Nenechávat tam jako bordel, který tam nepatří a čistý věci, když už mají mezet. A od toho tam přesně ten terminál, ta terminál fáze, že vy si tady můžete v setupu vytvořit nějaký dialog někde bokem a v teardown, kde si ho pak můžete zase zbavit. No. A to je asi vše. Nebylo by lepší to místo znovu vynalezání kola pro řešení závislostí použít webpack. OK, co je webpack? VP? Nástroj na skládání těch některých knihoven a případně ty tři nějakých JavaScriptů do sebe. Včetně jejich závislosti, kdyby bych postavil za předem. A jakoby, kterou fázi toho, co já tady řeším, jste, že se řeší webpack? Viděl jsem tam ten jednak ten stack. Mně přišlo, že tam řešíš ten způsob, jakým se to vykoná. A skládá se to tam v těle, to se mi přišlo jako chybný a on to řeší už jako v build time, že to vybuilduje něco, co fakt se vybuilduje a vždycky v tom správném pořadí. Jo, moje idea za tím potržitko s takovým patternem byla ta, že jsem si jako hrál nějakou dobu s různýma jakýma cestama, jak vlastně jakoby client-sideový kód, který je v komponentách, z těch komponent dostat až za ty knihovny, aby se zpracovaly, když jsou available na konci body. A vlastně jsem si uvědomil, že je to hrozný osem na backendu, který se na frontendu dá vyřešit mnohem z nás. A navíc je to jako další věc, kterou může řešit frontend za nás. Jo? Ty client side, jako ty počítače, na kterých se ty doby zobrazují, mají taky nějaký výkon. Jo? My nemusíme všechno řešit na backendu, od toho to je JavaScript. Je to client sideový kód, patří na client side. Jo? Rozumím tomu, že jsou různý metody přístupu, jak se na to dá koukat a jak to dělat. Neříkám, že jako to, co dělá webpack, je jako špatně, jo? Jenom prostě mě tady ta cesta přišla přirozenější a vlastně jako na dva řádky kódu v podstatě. Obsahní celého webu frontendu v Angularu. Například v kontextu právě progressive enhancement konceptu. No jasně, proč ne? A já jsem sám v Angularu nikdy nic nenapsal. Kdo se to ptá? Přidám, že to jsi taky ty. Ne. To se ptáš ty. A já jsem jakoby s Angularem sám nic nedělal. Nevím, jak snadno to navázat Angular třeba na nete. Já jako backend asi zvládnu napsat v jiných věcech než nete, ale moc mě to nebaví. A tu když jsem hledal nějaký řešení, který bude fungovat dobře s nete a Angular jsem vlastně na něj musel jako nekoukal. My právě řešíme, jestli to použít na projektu nebo ne, tam se pak musí řešit serializace entity takových věcí a řešit to vlastně přes REST APIčko. Takže vlastně jakoby celý frontend s backendem je jakoby komunikace v podstatě přes API. No jo, to je super, jako takové řešení já jsem teďka dělal na nějakém jiném webu, který má backend Symfony a frontend Reactu. Jo, jako určitě má to smysl prostě v nějakých situacích
záleží prostě jako, je to podle mě hrozně důležitá věc, takže máme strašně často v práci nějaký hádky o tom, jestli teda jako symfonie je dobrá, nebo jestli jako ne, to je lepší, nebo jako co. Ale vlastně je hrozně důležitý to, že je to úplně jedno, že jediné, co je důležité, je, s čím daný vývojář umí pracovat, s čím se mu dělá dobře. Protože, jak říkám, nikoho nikdy nebude zajímat, v čem je ten backend napsaný. A v tomhle smyslu je vlastně backendem i ten JavaScript, protože sice je to na client-sideu, ale uživatel nevidí ten kód, než toho nezajímá. Uživatel vidí to, jestli to funguje, nebo jestli to nefunguje. A jestliže já jako vývojář budu pracovat v jednom frameworku s takovými a takovými nástrojima a neumím pracovat v jednom frameworku, tak je blbost, abych pracoval v tom jednom frameworku, v kterém neumím, protože to bude pomalejší, bude tam dělat víc chyb, a jestli tak nebude tak stabilní a spolehlivý a krásný, jako by byl, kdybych to dělal v tom prvním frameworku, s kterým opravdu umím. Jo. Což jiným slovy znamená, neexistuje žádný správný řešení, správnější než takový, který každému člověku sedne nejvíc, nebo každému týmu. Aha. Zajímavý. Hele, popravdě nevím, jako nesetkal jsem se s tím, nepřijde mi, že je to nějaký problém vzhledem k tomu, že ten JavaScript načítám z důvěryhodného zdroje, to je z mýho serveru. To není pointa. Co? To není ta pointa. A co je pointa? Pointa je, že někdo ti ten, může ti tam nějak podvrhnout ten obsah, který tam načítáš a můžeš ho tam a vykonáš ho přímo v tom těle. Například nějakým XSS kančem. A to bude security policy, která dělá to, že ti zakáže inline scripty s kódem v těle. Takže jinak řečeno, řekněme, že napíšu diskusní fórum, někdo by tam XSS dostane script tag, který něco udělá. Že je zakazený tou hlavičkou. Jasně. Se nevykoná ani, když uložím, jasně no. Hele, v ten moment je podle mě úplně jedno, jestli ho vkládám Ajaxem, nebo ho vkládám Ajaxem. Protože jestli je tam ten script tag je, tak budík on ten security policy zaplý a ten script tag se vůbec nespustí a jedno, jestli je vložený JavaScript nebo není, anebo není on ten security zaplý, a pak se ten skript spustí, ať je vložený direct, anebo je vložený JavaScript, takže jo? Ten content security policy pak dělá to, že ty si musíš vkládat soubory, které jsou na nějakých whitelistovaných adresách, to znamená, že tvoje logo je zase nějaký soubor třeba. A nic jiného prostě se nepustí. Jasně, chápu. OK. Až to začne být standardní nastavení pro výjimečů. Mě zatím všechno funguje. To je takhle, já tam jsem zapnul nějakou hlavičku ze svého serveru. Jo, no. Jako věc bezpečnosti prostě. Jasně jo, zatím to nedělám. Pokud tam jsou nějaký uživatelský vstupy, tak by to asi bylo dobrý za to. Pokud to máš, že to dáváš ty, tak to tam... Jsou tam vstupy od administrátora, ale uživatelský, jakože uživatelům toho webu tam nejsou. To nevadí, a je vstupy od nás pod administrátora. Jasně, rozumím tomu. Jo, asi by to mělo smysl. Dá se to řešit? A asi ne, úplně složitě. Jo. A nete AXGS odvojte do vaše. Jo, znám. Koukal jsem na to. A v době, kdy jsem se na to koukal, to nějakýmu projektu, na který jsem to, nevím kde, anonymus, takže se budu tvářit na všechny. Jsem to nepoužil, protože to nějaký důvod nevyhovovalo mým tehdejším potřebám. Přesně proč si už nepamatuju, už nějak budu se na to koukal naposled. Jak moc Net.js závisí na nete? Dokážu si představit jeho použití s jiným frameworkem. Ono to je vlastně tak, že je to jako, že to nějaký client-sideový kód a ten jenom očekává nějaký vstupy, nějaký struktury těch dat z toho Ajaxu a očekává, že když pošle request, který teda říká v hlavičce x-requested by xml.http request, takže výsledek bude JSON response, že jo. Jo, je mu jedno, že když jsme response generuje nete. To je zásad, jakoby, zásadě dost jedno.